I come alive as most the city readies to shut his eyes. Tento pořad vám přináší streetový model tenisky Adidas Nike Jogger. Darkness gives the city a different shape. Je specificky vyvinutý pro noční dobrodružství. Vysoce reflexní prvky se postarají o viditelnost, technologie Boost pak o vaši pohodu. Night Jogger se ženeš na adidas.cz. Vážení diváci, pozeráte ďalšie novinky na kanále The Mac. A dneska si povieme niečo o programe na Macon, ktorý bude už túto sobotu. Porozprávame sa o žalobe, ktorú podáva Virgil Abloh a už klasicky si rozoberieme nové vzniknuté beefy a novú hudbu. Dámy a páni, dnes vás víta Homer a Benny a to sú TMCZ. Yeah! 4.5. v Holešovicích bude Macon, o čemž vy už určitě víte a doufám, že všichni dojdete. Hele, budou tam šílený věci na after, bude tam Delip se Zajem, máme pro vás Štejna 27, Red Zeda, my jako The Mac DJs, tam budeme mít každý svůj set, plus budeme mít nějakého special guesta, u mě to bude Voodoo 808 a u tebe to já bude já mám zatím Slimsa Pridenýho, YouTube rapperu. YouTuber shit, okay. Ale ještě jakoby řešíme ještě nějakého vážného rapového hostia a uvidíme. To nejsou Prideny a Slimso. No, jakoby, jsou skoro tak na entertainment, že majú dobré tracky, ale nejsú to akoby rapery, ako že nemajú vonku mixtape alebo niečo. Každopádne přes den tam budeme mít zase G-Talk, môj pořad, ktorý sa jmenuje Beats 101, kde rozebereme s Neumem z SCB nejaký jeho beat a celou akoby jeho producentskú kariéru, řekneme. Aká je budúcnosť to? Budeš to robiť aj akoby vo videách alebo len naživo na Macone? Hele, já jsem chtěla točit tyhle videa, ale ještě jsem to neřešila nějak víc, nebo spíš jsem to řešila třeba pár měsíců dozadu už a nebyly na to finance, což se vystřihne. Ale prostě tak to chodí, ne všechno se dá spravit. Ale uvidíme, chtěla bych, no, uvidíme, jaký o to bude zájem a možná jo. OK, já jsem za, vy napište do komentáru, že či byste to chceli, alebo ne. Třeba s někým jiným. Než se mnou, víš co? Jo, pořád super, ale nech to moderuje, prosím vás, někdo schopný troška. A Meda třeba. Aj. No, ďalej čo? G-Talk nevíme, s kým ještě bude. G-Talk ještě nevíme, s kým bude, ale ty tam budeš recenzovat album od Hasana. A to bude s Hugem Hype Trainem. Vlastně Hugo a Riad budu každý dávat nějakou svou recenziu a já tam budem to nějak moderovat a púšťat tam nějaké ukážky asi toho albumu a tak, takže okay. To bude zaujímavé, také naživo taká diskusia. Okay. A ešte tam mám aj s protivným, s tým meme lordom českým, čo prekladá všetky memečka. Tak s ním budeme hrať nejakú hru, asi iba také, že Would You Rather, poznáš to? Že máš vždycky akoby dve možnosti a nie jedna není moc dobrá a musíš si často vybrať. A také prostě k tomu by mohli vstipnout nějaké vtipné hlášky. Okay, a budete u toho třeba i hrát něco, jakoby, bude tam nějaký Xbox nebo PlayStation, to nevím. Tak? Ne? To jsme taky řešili před tím, že jo? Uvidíme, co se podarí. Ale zatím to vyzerá, že budeme robit toto, že jako budeme hrát len to Would You Rather. Ok, pohodě za mě. Bylo tam i nějaký soutěže, nějaký refly, jak to bylo minule. Vím, že i Coca-Cola a Baťa tam mají nějakou kolaboraci spolu. No, tam těž tam bude nějaký refly. No a v našem reflu budou box loga a bude to asi trička a mikina. Takže kupujte lístky na reflu. No asi, určitě asi, či? Asi. Tu. No, každopádně asi viac info na mieste, ale malo by to byť tak, že budú lístky do toho reflu a za to prostě vyhráte. Buď to, alebo ešte tam bude plno ďalších cien akoby z nášho merču a takto a čo zoženieme možno. Určite, budeme tam mít i ty dvě soutěže, ako bylo loni na Rap Knowledge a Streetwear Knowledge, kde budeme vybírat vždycky z crowdu někoho, kdo se přihlásí a bude chtít odpovědět na naši otázku. Takže je to fakt nabitý program, bude to v Křížíkových pavilonech, pavilon C a D, takže obrovský místo, obrovská šílenost, obrovský Macon. Obrovské penisy všade. Obrovský Homer. Obrovská Priberem. Medule. Neviem, či nejsi až taká veľká zase. Pardon. Áno, pribereš ešte. Bude tam aj nejaké dobré jedlo, takže akoby budeš mať šancu niečo. Super. To. Si vegetariánka alebo niečo? Ne. Yes. Tak budú tam burgery. Yes. Tak chcel som to takto hovoriť, vieš, že Gnosis, keby tu bol vedľa mňa, tak by sa mohol uraziť. Včera, že by som bol niečo veganskýho. Hranolky. Okay. V tejto miestnosti
bude vstup. Tuna, tam a tuna bude VIP zóna. Tuna bude trading point. To sa píše trading point. A Gnosis je hlavný traitor. A tuna myslím, že bude stage. Tam hej, kto tam bude vystupovať, vole? Kde bude na afterparty? No. Budeme tam mít Sinaje, bude to jeden z jeho prvních DJ setů. Potom tam budeme mít všichni DJové z Megu. Takže já, Homer, Flagan, BBB a Pepis. Potom tam budeme mít Daliva se Zajem. A kdo tam bude dál? Stein. Bude tam Stein 27, taky tam bude Red Z vystupovat. A ještě Ice Music Crew budou mít svoji hodinku, kde budou nějaký live shows a DJ setů. Ty máš special show, ne? Mám special guests. 4. Joshua, Blako, Brauš a Butters. Kamu, když jsi nezobral Joshua, tak máš všetky na B. A... Kamu, ale ty tam máš troch na B, asi BBB, že jo, to je úplně... Tak to je úplně magické. Kamu, no, tak to je někde jinde. No tady ještě má být VIP zóna, ne? Někde. Tam budeme chodit roliť a budeme tam jakoby viac času trávit s našimi fans, takže... VIP lístky sa určite oplatí kúpiť. A vo vedľajšej miestnosti, ktorá je úplne to isté, akurát otočené dole hlavou, tak tam budú stánky a bude tam... Tohle tam toho bude ranec. Queens. Rakety. The Streets. Ešte tady vám budú boty čestiť sníky tady v tý hale. V tejto hale? Mm. Jo. A ešte možno niečo. Potom tam prej na aute přejede Skeda. Undernative vlna. Škoda. Market. Ten tam bude mít veci s Izomandiasem. Saku. Ten market? The Mac market. Potom The Mac tam bude mít merstánek, hned vedle sebe budou Space Stoners a Boy Scout Cookies s nějakýma smoking. Mi posílal mi Boy Scout Cookies, že mají také čokoládky, čo vyzerají jak tráva. Krása. Mega. Potom tam budou reselleri, kde budou nějak Sold Out, Box Chart a Sneaker Gallery. Z Brna, potom Triple Life, Slimso ze Slovenska. To je nějaký další blad, možno i na afterparty? A potom z těch větší, tyjo, ještě třeba Edek tam bude merch, Baťa, překvapivě. Prvý český sneakerhead, jako a není o čem, to máš Baťa prostě. A hokejová Coca-Cola, no. To je asi, jo, potom pro dospělý, 18+, přejede auto Fake Hub. Oh shit. Tak to pozor. A to je většina, ještě venku se najíte, asi nějaký mexický jídlo, burgery. Značka Off-White sa pustila do nejakých žalôb a takýchto vecí a podnikajú vlastne právne kroky proti značkám, ktoré používajú buď tie úvodzovky, čo vlastne oni nejak spopularizovali a ešte potom také tie červené SK pásky, alebo čo to je, čo oni dávajú. Na čo síce akoby nemajú oni žiadny patent, alebo jak to... No, nemajú trademark na tyhle veci. A hlavne ono i akoby logo Off-White je... Existovalo ještě před Off-White, to bylo logo nějakého amerického letiště a celkově Virgil, když měl Pyrex, tak jakoby začal takový ten velký boom blanks vytisknul vlastně jakoby na šampion, na Ralph Lauren košelí. Takže docela zvláštní kauza, no uvidíme, jak to dopadne. Já si myslím, že asi ve chvíli, kdy nemají trademark, takže... Že to asi nebude tak lehké. Jako záleží, na jaké značky se zamerají, keď na nějaké menšie, čo si nemůžu dovolit dobrých právníků, tak jako by mají šancu aj vyhrať. Ale či to je potřeba vůbec? Určitě by bylo asi dobrý si ten trademark udělat, si myslím. Skoro já bych na jejich městě už vymyslel něco jiné. Že ty uvozovky jsou... Jako už je to bylo použité na všetko, mi přijde. Hej, to je pravda. Ale každopádně Off-White jako by za mě pořád jedna z mých. Ještě nejoblíbenějších, ale baví mě prostě ty věci, ať už je zatím ten příběh jakýkoliv a... Jo, mě baví také věci, většinou, na kterých není moc vidět, že jsou Off-White. Že no, keď to není taky to pruhování cez rukáv a taky velký nápis Off-White na chrbtě, určitě, tak se mi to většinou lubí víc. A to asi se všim, ale... Za kolo značky. Jo, na Supreme sa mi box logo páči, to mi zase nevadí. A on je malý, že? To je pravda. No, není moc velký. To je pravda. Ale ani kajak by mi nevadil. A nebo třeba na našich tričkách, tak je jakoby loga všude, ale nejsou zase tak velký. Počkej, mám někde tu mikinu. Hej, má to někde tu mikinu? Mekonovu? A okrem jiného na Mekone bude dropovat aj táto mikina. Kto pozná, čo to je za inšpiráciu, môže napísať do komentáru. To je taká naša srdcovka so Zbindom. Máš tam vyšité The Mac na rukáve a je to proste bomba, raketa a treba si to kúpiť. A pak taky to, co máme na sobě. Kto to doma nemá, tak nemá peníze, či jak to hovorí tady.
Radikal Chef vydává už třetí pokračování alba Freeride. Na prvních dvou albech se o většinu produkce postaral Pilej, teď momentálně už to tak sice není, ale i tak to album je banger, prostě mě to baví, to album. Všechno, co poslední dobou vychází pod Fagdem, je prostě super, no. Ať je to jako za jeho album. Možno to aj pomohlo něčemu, že tam jsou jiní producenti. Že akoby, no, je to aspoň jiné, vieš čo. Hele, že ty prvé dva freeridy byly dost podobné. Je to věstra na Radikálovi samotném, když je interpret dělá svoji hudbu. Já nějak, nevím, je mi to asi jedno, opravdě. Že jaký tam je producent? No jasný, pokud to zní dobře. Jo, dobře, chápu. No to je jasné, že nechci to postěhuju z Ameriky. Třeba, mixtapy. Nech vykradnu celé pesničky aj s flowem. To bych u toho fakt demu úplně nezmiňovala, jako by to měl super. To se neděje. Na feedek tam mám Maniaka, Dimera, nebo třeba Indiga, což je takový překvapivý podle mě docela, Indigo a Radikal. A asi spolu Felia v Brně, ne? To určitě. Tak Maniak, Brno, Indigo, Brno, už na Forgen, keby tam bol. Pohyb 3? Feed Radikal. Ty pičo. Pozor. Hej, nějaký remix by to chtěl. Konspiraci na feed? Yes. 10:00 checkout, radšej ani nespát. 10:00 checkout, radšej ani nespát. 10:00 checkout, radšej ani nespát. Nespát, nespát. 1-5-8 jebať. YouTuber Slimso sa objavil v najnovšom rozhovore pre Refresher, kde to teraz prebral Šajmo a robí vlastne s rappermi a takto. Potom tam robia nejaké ďalšie baby, robia s influencerkami a s blogerkami a takto. To je možný, ja sa nekoukám na Refresher. Ako ja pozerám, ale len akoby to čo ma zaujíma, čím ďalej, tým menej toho, ja mám pocit, ale Šajmo aspoň robí akoby s ľuďmi, ktorí ma väčšinou zaujímajú. Hej. A teraz spravil s týmto, so Šajmom 2. Aj spravil so Slimsom a vlastne hodnotili tam outfity známych ľudí a... Vybrali i jakoby celkově Slimsovu youtuberskou kariéru, to jak nahrál teďka track Další Blunt. A myslím drogy? A drogy taky, no. To je důležité, teraz si to zrovna všetci chcú pozrieť. Ale mě Slimso docela baví jako youtuber, jako jeden z mála tady na československý youtuberský scéně. Je to lepší content, no. Že nerobí to úplně pre deti, je to vidno, že necieli úplně na tie úplně najmenší deti. Že nehovorí to jak debilom, prostě, ale jakoby baví sa s tým, jakoby s tebou, jak s dospělejší. A co si myslíš o tom, jakoby, když youtubeři dělají tracky, dělají rap? Můžu, však jako rap může robit každý, že? Dovoluješ jim to. Jasné, máte moje povolení, ale jako problém je, keď je to na piču. Hej. Jakoby třeba, no. Ale to je těžký posoudit, chápeš? To, co se líbí nám, se nelíbí někomu jinému. Jo, jasné. Ono jako... většinou jako ty věci, které mají nejvíc views, tak nám se nelíbí. No. Že Earth má najviac views podľa mňa z týchto youtuberov. No, a mne sa akoby najpáči moc jeho hudba. Na mňa tak. Ako nie je to úplne zlé, ale nie je to ani akoby tak, úplne... Akoby komerční proste. No. Ma... Neviem, jestli to je rap vlastne. Má to taký komerčnejší potenciál viac než rapový, ale no presne, že môže si robiť každý, kto chce, čo chce, ale potom ako ty si môžeš vyberať akoby v dnešnej dobe. Hej. Čo budeš počúvať, takže to je super. No. Každopádne Slimsův track ako mne osobne třeba baví. Jo, to on je dobrý. Mne trošku mrzí, že akoby ten text má výpovední hodnotu kolem toho, o čem on mluví ve videích. Víš, že ten beat je super, ta flow je super, klip je super. Jo, tak to sú jeho punchlines proste, že prebere tvoju holku a rozkope tvoju záhradku. Ja to chápu. Creeper. Ja tomu rozumiem, proč to tak je, jenom si myslím, že má akoby navíc, protože ukázal, že mu to dá. Tak možno akoby v ďalších trackoch pôjde do hlbších tém, ale uvidíme. Ako bolo, podľa mňa na prvý track to je úplne super, že spraviť akoby banger, že hej, bez nejakého rozmýšľania extra a má to taky pre tých ľudí. 300 tisíc views nebo kolem 300 tisíc views, což je šílený a... A ten beat, akoby, ten beat je fakt, ako ten beat je najlepší na tom tracku, čo si budeme. Je hypnotický hrozný. Jo, že možno keby tam bol nejaký iný beat, tak by tak dobre to nevyznelo v končnom dôsledku. No tak je ale s každým trackem. Jo, v momentálnom track je rape, fakt dobrý, tak je to i beatem, i flow, i všem dohromady. Jo, momentálne to určite tak je. Tak ľudia by to ako moc nevycenili, vieš, a dali by mi ten hate zase oni na internete, tak som bol taký, že OK, ak som si teraz nazbieral zlú karmu a ešte viem aj na piču rapovať, tak dajte mi to internet. Ale ľuďom sa to páčilo, čiže som veľmi rád. Čakal si, keď si aj mňa spomínal o svojom videu, že si ťa sem pozvem? Nie.
a dosť ma to prekvapilo. Sezóna disov pokračuje, disujú sa ďalej Hugo Kafumbi s Toxom. Tox poslal Kafumbimu track Free Congo, kde rapuje po anglicky. I still can hear all the lies. You really never looked in my eyes. You was the one who was hating on all of them. Now they all your friends. A akoby jeho angličtina není dokonalá, ani jeho text není dokonalý. A to podľa mňa vôbec nevadí. Ale presne, že akoby to, že si spravil piču z toho, že začal rapovať po anglicky a spravil akoby dobrý track. Ja si myslím, že možná jako hlavně to jako by to mu rozuměl Kafumbi, že jo? Je to možné, no. Že... Ale on tam jakoby hovorí v tom tracku, že jakoby vyšel jsem zo svojej komfortnej zóny a i tak jsem nahrál prostě track lepší než ty, alebo něco takového štýle. No tak ono, jako ten první diss, to Game Over od Kafumbiho, to je vtipný, jakoby. Víc k tomu asi nevím, co říct, že to je prostě vtipný. Ten druhý diss jsem popravdě neslyšela celý, protože už mi to přijde takový, nevím, už mi to moc nebaví. Jako já jsem to počul a přišlo mi, že tam jakoby nič nové nepovedal. No. To je jediné, co s tím jsem mal jakoby problém. Že myslel jsem si, že tam prostě, že prostě Kafumbi vyťahne fakt něco prostě, že je brutálne, co se stalo, ale nebolo, nepadlo tam právě nič. Já nevím, jako ono to je těžký, protože nevím moc, kde je ta hranice, kdy ty jenom někoho disíš a kdy už jsi snitch. Hmm. Víš, že nějaký věci by se asi úplně, nevím, jestli by se měly vytahovat. No jasné, ale je stabilní docela. Víš, v Americe většinou vyhráli ty beefy tí, kteří vytěhli nějaké osobné věci. No jasný, no. Že 50 Cent vytěhal na Rigrosa, že prcali jeho staru a takéto věci a to jako vyhrál extrémným způsobem prostě. A tak to není, ale víš, čo, on mal natočené video s ňou. Že jak jeho starou prca, to je úplně nejlepší věc prostě. Ale tak to není, to nesničuješ. To je jako to... Jo, pravda. No, každopádně, jakoby tento diss už, jak si napísala nás, už začíná nudit, už je to také, že... Keby se do toho zapojilo nějaké fakt velké jméno, trebárs ještě, alebo ještě by Lukáš možno něco odpovedal, alebo tak, tak by se ještě mohlo něco stát, ale přijde mi, že už to je jakoby ukončené. Mně přijde trošku vtipný, jak jakoby většinou teďka všichni to hrajou na to, že... Třeba Lukas, zde se ho prostě jednou Toxa a potom, že už to dál nebude řešit, že má lepší věci na práci. No, najprv nemá, ale teraz má. Pořád jakoby jde o dis, pořád jsou ti lidi repeři a pořád dělají hudbu, tak mi přijde zbytečný hrát se na to, že jako už tě nezajímá ten člověk, který ho disuješ. Jo. Jakoby byla to, pre, jak už jsme to hovorili vždycky asi, ale byla to pro Lukáša prehra toto, že jakoby se k tomu už dál vyjadrovat nechce, lebo... Lebo Tox poslal dobrý track, takže jako... No, určitě. Keby poslal na piču track, tak pochopím tento krok, že nebudem odpovedať, lebo je to na piču, ale... Hej. Tak to bohužiaľ, akoby sa z toho neto. Ale myslím, že sú tam aj ľudia, ktorí sú aj na Lukášovej strane, takže... No určite, je to také, tak je to také skoro... Oba majú veľkú fanúškovskú základnú, ako to... A to myslím, ja si myslím, že akoby Tox si na tom nabral väčší cloud. Na tomto dise. Akoby v momentálnej generácii. Že my starí proste všetci ho poznáme, všetci vieme o čo ide, ale tie decka ho možno fakt nepoznali, čo počuli. Hlavne to už jenom tým, že Tox ako dělá tvrdší hudbu než Lukas, že jo, takže spíš budou lidi rádi proste za diss od Toxe, pretože je zajímavější ten diss a ti lidi, co ho poslouchají, tak mají radši takovú hudbu. Celkovo on robí taký viac, celkovo viac robí rap, no, ten Tox. Přesne tak. OK, a potom tu máme ešte Mega Emma, ktorý na svojom Instagrame zdisoval do Ketína a napísal, že proste si je feťák a neviem, aké pičoviny, že tí noví reperi, že nevedia, čo so sebou a takéto oné, takéto sračky. To ďalej často takový OG, že ako začnú kopať do... Mega Emma je OG? Myslím spíš, co sa hudebního stylu týče. Jo, chápem. Že nedelá ako New Wave Trap. No, tak on robí taký 2010 type, podľa mňa, no. Music. A no, tak proste akoby nechápe tú mladú vlnu, ja tomu rozumiem, je to proste old schooler, alebo true school človek, alebo to. Není true schooler, to je druhý kamoš DJ, takže. Yes, na Mekonu. No a okrem toho tu máme ešte Bokyho, ktorý zdisoval Pilsyho na Instagrame, lebo Pilsy povedal, že nejsi rapper, kokot si iba produkt čarčov. A neviem, či to bolo priamo na neho, ale ten akoby Boky si to zobral, že to je na neho. Hej. A tam nahral také, že ty debiu! To sa mi najviac páčilo, jak si to Vugabo dával na storku, že debiu. To si určite čeknite Vugaba, čo tam zastával. Ja popravde v těchto dvou desek sa moc nevyznám, pretože mi to přijde takový na sílu trošku, jako...
Asi když tě někdo zdisí, tak mu odpoví, že to lepší mu nějakým způsobem aspoň odpovědět a nedělat ze sebe koninku, ale whatever. Není to pro mě dost, jako, dost zajímavý, abych si o tom zjišťovala milion informací, chápeš? A co bys odpovědala Amidovi? Že je Snake. Oh. Já si zatím stojím, že je Snake. A že mi přijde směšný z 10 člověka, který nedělá hudbu v celém tracku. A tak no. A jakoby nechci se k tomu vyjadřovat víc do hloubky, protože nejsem snitch a nebudu na Amidu snitchovat věci, které vím, že udělal. A proto jsem řekla jenom, že je Snake. A nic víc. A taky okay. Zůstane. OK. Když chcete viac informací, tak ich musíte vyťahnuť z Veny, alebo z Amidu, alebo z niekoho okolo. Ale týmto túto tému ukončujeme, hej? Já nevím, tak pokud alebo keď sa budu nudit, vole, tak se budu nudit a budu něco řešit, víš co, ale spíš... Ale na Instagrame skoro ho budeš... No jako nebudu nahrávat track, to je jako, že bych nedělala hudbu a pak nahrála svoji první věc jako diss track, to mi přijde fakt dlou. Ale má by si hodně dobrý ony. Jako měla bych lepší track než Amida, no. To jo. A mala by si hodně dobrý cloud podľa mňa, že treba Separ podľa mňa na to postavil kariéru, že zdisoval Radikála. OK, whatever. OK. Tak ukončujeme to a poďme na nejakú novú hudbu. Tak jo, i nejakú novú hudbu pro vás máme dneska už klasicky. Třeba Skepta ohlásil nový album a to 31. května. A já i když UK tvorbu zase tak moc jakoby se nejedu, tak na Skeptu se těším docela. Jo, on to vždycky spraví kvalitně a vždycky troška ináč, alebo nevím. Možno už to je tým obrovským jménem, ale mám tiež rád od něho. Hasan vydal nový vizuál na track Letím nahoru, točil mu to Viet Van, taký typek, čo robil aj nejaké parody songy predtým a takto. Fakt jo, to som nevedel. Jo, celkom vtipné. Občas vtipné, občas moc cringe. Jo, it's like Forgen. No. Ťažko sa to hodnotí. Hele, mě baví Hasanovi vizuály. Já jsem, jako to album mě baví taky, ne tolik, kolik jsem čekala, že mě bude bavit, ale možná to jenom tím, že jsem ho neposlouchala dost. Možná ale nemáš správný mood, lebo podľa mňa to není úplne album, ktorý si chceš vypočuť, keď máš mood niečo energické robiť alebo jo, takto. Ja myslím, že mám energický mood niekde. Ne, ale ja neviem, ale že proste chápeš. No, ale ty vizuály mě baví každopádně. Jsou to takový moodovky, příjemný, mají příjemný barvy. Není to žádný ohraný něco. Nechci zase desit další lidi, který to... No a potom tu máme album Smack Písalové číslo 2. Yep. Čo je skvelý album, ktorý má úplne opačný vibe než Hasan. To je pravda. Ale je to super, no. Ako, má tam aj UK sound, má tam aj moderný sound, ako trapovejší, má tam aj nejaké pomalšie tie tracky a takto. Mm. Proste Smack vždycky vydáva kvalitné albumy a toto je len ďalšia ukážka. Ja Smacka cením. Vidím to na Andela. Jo. Ne, neviem. Tak, ja fakt neviem, jak rozmýšľajú tí ľudia, čo to dávajú, ale Smack by to mohol podľa mňa. Keby sa tam, že Smack a Hasan objavili. To by bolo hustý, to by bolo super. Uvidíme. Fobia Kid vydal novej track, ktorý sa jmenuje Influencerka. Keď sa rysuje futro, vždycky je s každým za dobré. Okrem Instagramu nemá žiadne životné ciele. A tam kdy si influencerky. To je takový asi vděčný téma. Jo, a to je fajn, lebo ako... Ja tiež úplne nechápem, prečo ako každá frajerka, každého youtubera alebo rapera má 100 000 odberov a je akoby influencerka nejakých ďalších ľudí. Ale za mňa to dělají ty mladí deti, víš co, ktorý tohle akoby zajímá. A ja neviem, no. Ja si nemám problém, len občas sa zamyslím nad tým, že ako prečo tento človek, že čo akoby, že čo on akoby dáva ďalej, ale tak zase, vieš, čo robím ja dobre, takže. Taky Young Benz vydal nový track Tick Tick Tick, I am DDB, což je rapperka z Anglie. Vydala nový track, který se jmenuje Urban Jazz. Stormzy vydal Wossy Bob. Asian Dub Rada, Smoke Room vydali Draco. A zo slovenskej scény tam máme moc. Toho Doketina nového. Tak. Čo je dosť, akoby, dosť iný zvuk, dosť experimentálny by som povedal. Ale ja pořád nejsem schopná trošku pochopiť Doketinův hlas. Že... Jako v tých nových trecích, pretože on v tých starších nemá pořád nasazenou... Niekedy mal úplne taký... To je zvláštní. A potom mal taký... A teraz má taký úplne... Jako pamatuj si ho kvôli tomu. Jo.
ale ako keby to bolo, keby to podľa mňa, on by podľa mňa vedel spraviť niečo, čo by bolo normálne aj akoby komerčnejšie, úspešné alebo takto, ale že on podľa mňa chce to furt nejak posúvať a furt budovať lepší a lepší zvuk a úplne už je v tom moc hlboko a to nevie oceniť toľko ľudí, ako keby spravil nejakú fakt príjemnú proste pesničku, vieš. No tak ako omylem sa to určite nestalo, že jo? Že omylem se určitě nestalo to, že by začal dělat na jednu hudbu, která je víc experimentální, nebo spíš experimentoval se svým hlasem do nějakých jiných poloh. Taky Mirez vydal nový track Blessed. Jo, tam natočil mu Dunk Pink Don klip a boli na tom, boli na golfovom ihrisku, to je celkom cool. Okay. Ja to nevedela, ale pustím si to. Ja som ich stretol v ten deň, zrovna som bol v Piešťanoch a oni úplne, že no boli sme tam, úplne nám to počali zadarmo, len za to, že im dám shoutout, tak to je šťastný. Yes, influenceri. Jo, no. No. A už len ďalšie akcie, to je len jedna proste. Mekon, 4.5. Sobota. Holeševica. Lísky predpredaj 300, na mieste 400. Vidíme sa. Ahoj, Magáčku. Čau, Magáčku.